Tak, teď bychom se podívali na tu druhou teorii, což je takzvaná teorie endogenního růstu. My to zase uděláme trochu jinak než v knížkách, uděláme to tak, že tady si zobrazíme podstatu toho Solova modelu, který jsme vlastně dělali teďkon, respektive doteď. A tady si vlastně zobrazíme tu teorii endogenního růstu a ukážeme si rozdíl. Ano, a z toho vyvodíme v podstatě nějaký závěr. No a pak teda ještě budeme muset ten závěr vyvodit nějakým způsobem matematicky. Takže, o co jde? Jestli si vzpomínáte na ten Solův model, tak v podstatě v tom Solově modelu šlo o co? My jsme tam měli nějaký kapitál, no, nějaké K. A celý ten kapitál jsme vlastně považovali, že ten kapitál jsou jenom stroje, nic jiného než stroje. Jinak řečeno, stroj je takzvaný fyzický kapitál. Znamená to Kčko se vlastně rovnalo takzvanému Kf, ano? Prostě fyzický kapitál, ano? Fyzický kapitál označíme Kf a to jsou právě ty stroje. Na tomhle byl založený ten Solův model. My díky tomu jsme odvodili nějakou produkční funkci. Čím byla ta produkční funkce ovlivněna? No, protože celý ten kapitál byly jenom ty stroje, tak jsme si říkali, že v tom Solově modelu platili, respektive platil zákon vlastně klesajících výnosů z kapitálu. Ano, to znamená, z toho Kf se vlastně, z toho fyzického kapitálu, se jakoby jsme dostali to, že se tam projevoval ten zákon klesajících výnosů z kapitálu. No a Kf, klesající výnosy z kapitálu. Tak. No a když se vlastně z toho Kf projevovaly ty klesající výnosy z toho kapitálu, tak jak vypadala ta produkční funkce? Tady bylo nějaký K lomeno L, ano, kapitál lomeno práce. A tady jsme měli co? Tam bylo nějaké to Y lomeno L. A jak vypadala ta produkční funkce? To byl takový ten kopec, jo? Takže to Y lomeno L vlastně vypadalo takhle. Respektive my jsme za to ještě psali Y lomeno L se rovná F v závorce K lomeno L, konec závorky. Jo, ale to tady nepotřebujeme. Tak, tohle byla podstata jakoby toho Solova modelu. Aspoň takový ten základ. Jenže, my teď máme teorii endogenního růstu. Teorie endogenního růstu. Ano, TER, teorie endogenního růstu. Tam jde o to, že ten kapitál, ta teorie endogenního růstu považuje sice taky za fyzický kapitál, znamená, je tam taky nějaký Kf, ale ještě navíc je tam takzvaný znalostní kapitál, znamená Kz. Ano, znalostní kapitál, znamená fyzický kapitál, stroje, znalostní kapitál, znalosti, zkušenosti, dovednosti a podobně. Všimněte si, že tady právě jde, jakoby v tomhle tom je víceméně schovaný ten technologický pokrok. Jestli si vzpomínáte, my jsme si na začátku říkali, Solův model, v podstatě ten tam technologický pokrok má jenom takhle nějak hodzený, to znamená, je to ta exogenní veličina a vůbec to neřeší, nevysvětluje ho. Ale tady ta teorie endogenního růstu už má ten technologický pokrok vlastně schovaný v tomhletom znalostním kapitálu. A teď si ho začneme nějakým způsobem vysvětlovat, respektive co tam ten technologický pokrok, respektive ten znalostní kapitál vlastně způsobí a jak to bude odlišný tady od toho. Ano? Takže tady v tom je vlastně ten znalostní kapitál endogenní veličinu, to znamená, že je vysvětlovaný uvnitř toho modelu, jo? Jak jsme si říkali. Takže, o co jde? Tady v Solově modelu z toho fyzického kapitálu se prosazovaly klesající výnosy z kapitálu. Tady je to to samé u toho fyzického. Klesající výnosy z kapitálu, ano? KVZK, klesající výnosy z kapitálu. To je stejný, jak tady, tak i tady. Jak řečeno, ty klesající výnosy z kapitálu byl ten příklad toho, když jsme si říkali v tom Solově modelu, máme toho pracovníka, přidávám pořád další a další stroje, tak na každém tom stroji mi udělá nižší a nižší produkci. Na prvním stroji 10, na druhém 6, na třetím třeba 4, a potom na čtvrtém třeba 2 a tak dále, a tak dále. Jo? To znamená na každém stroji nižší produkci.
Jo, to je vlastně rozhodný klesající výnosy z toho kapitálu. Jenže my tady ještě máme KZ. A tam se projevují rostoucí výnosy z tohoto znalostního kapitálu. To znamená rostoucí výnosy z kapitálu. RVZK. Rostoucí výnosy z kapitálu. Co to znamená? Máte pracovníka, ale už mu nepřidáváte stroje. Ale dejme tomu, že mu budete přidávat školení. Jo, prostě půjde na školení, tam má, získá nějaké dovednosti, ty pak aplikuje v té firmě, pak ho pošlete na další školení, ohledně zase třeba něčeho jiného, on se tam zase něco naučí, zase to aplikuje v té firmě a tak dále a tak dále. Takže je vidět, že ale to, tam neplatí to samé, co v těch strojích. Když jste měli pracovníka a přidávali mu ty stroje, tak na každém z těch strojů v podstatě on měl jakoby nižší produkci, že jo. To bylo to KF a ty klesající výnosy z toho kapitálu. Když máte pracovníka a ten znalostní kapitál znamená, že mu jakoby zvyšujete ty jeho znalosti. Jo, a znalosti a kapitál, respektive znalosti a stroje, to je něco úplně jiného. Jo, když mu to prostě zvyšujete ty znalosti, tak on vám prostě zdokonaluje ten podnik. Jo, a to právě způsobuje to, že jsou rostoucí výnosy z toho kapitálu. Je to to samé, jako když si představíte, že máte ten znalostní kapitál, respektive toho pracovníka, vy mu dáváte ty školení. A on vám prostě vždycky přijde z toho školení a najednou prostě se podívá na ten stroj a říká, hele, to by šlo přestavit takhle, a úplně ten stroj prostě přestaví, jo, a najednou vám ten stroj prostě dělá mnohonásobně víc té produkce, jo, takže jsou vlastně jakoby rostoucí výnosy z toho kapitálu, z těch strojů, jo, protože on je díky těm svým znalostem dokáže prostě fakt třeba hned okamžitě opravit, jo, nebo respektive v nich dokáže postavit třeba větší mašiny, jo, nebo respektive efektivnější mašiny. Jo? To jsou ty znalosti, že on to jako dokáže v tom podniku aplikovat, no a z toho právě plynou ty rostoucí výnosy z toho kapitálu. Jo? No a tím pádem už asi vidíte, že tady se to bude lišit. Že jo? Tady ta průšní funkce byla založena na tom, že jsou klesající výnosy z kapitálu. Tady sice máme taky klesající výnosy z kapitálu, ale ještě navíc rostoucí výnosy z kapitálu. Znamená ta průšní funkce tady, ta už musí být trochu jiná. Tak, teď když to budeme kreslit, tak v podstatě tady už není potřeba to všechno dělit L-kem. To znamená, tady už budeme mít jenom K, už ne K lomeno L, a tady už budeme mít jenom Y, a ne Y lomeno L, jo? Tady už to L-kem dělit nemusíme. Tak, představte si tohleto. Tohleto mi teda ovlivní podobu té produkční funkce. No tak, když tady mám, když z toho fyzického, to má z těch strojů, se projevují klesající výnosy z kapitálu, a z toho znalostního kapitálu, ty rostoucí výnosy z kapitálu, tak v podstatě to znamená, že něco mi působí klesající výnosy z kapitálu a něco rostoucí. Takže když to dám dohromady, tak v podstatě budou jakoby víceméně konstantní, ne? Takže ta produkční funkce už nebude takhle ohlá, ale bude jakoby konstantní. Znamená, bude vypadat, bude to prostě rovná čára takhle nahoru. Tady, já teď za to napíšu podobu té produkční funkce. Ona bude trochu jiná než tamhle. Jo, na to bacha, ale my se pak k tomu dostaneme a vysvětlíme si to. Tahle ta funkce má tvar y se rovná a krát k. Tady ta produkční funkce měla tvar y lomeno l se rovná f závorce k lomeno l, konec závorky. Jo, tady už má ale jinou. My se to za chvíli vysvětlíme, co vůbec to ačko znamená, jo, a ty další písmena. Tak, vzpomínáte si, jak tady vypadaly ještě ty další křivky? Tam bylo nějaký y lomeno l, jo, který šlo vlastně stejně jako to, respektive nějaké i lomeno l, jo, ty investice lomeno práce, které šly vlastně jakoby stejně, měly podobný tvar, jako to y lomeno l, a jenom šly pod tím. Tady to bude to samý, to znamená, bude to mít to i lomeno l, respektive investice lomeno práce, bude mít stejný tvar jako tohleto, to znamená, bude to takhle. To Ičko, no? Zase nemusíme to dělit tím Lkem. A tady zatím bude to naše známý S krát Y, jo? Kde tadyhle jsme vlastně psali I lomeno L se rovná S krát Y lomeno L. Tady to píšeme bez těch L, takže investice se rovná S krát Y, jo?
Ale jak vidíme, tady to má vlastně stejný tvar. A tady taky, jo. Tady je to vlastně rovný. Tady jsou to oba dva výby kopce, jo. Tak, tady nám tam chybí ještě poslední začára. To byl takový to D×K/L. Jo, to je tohle prostě rovná čára. A to bylo nějaký to D×K, jo, ono L. Tady to bude taky čára. A ono bude, jo, ale to bude takto. A tohle to je to naše D×K. Zase píšeme bez toho L. Takže takhle vlastně ten graf vypadá v teorii endogenního růstu. V čem je ale rozdíl? Vzpomínáte si na ten bod? To byl nějaký ten stálý stav, do kterého ty ekonomiky jakoby směřovaly. Co tady? Máme tady stálý stav? Někdy, kde by se to DKL a to, nebo D×K/L a to ty investice lomeno L protly? Tady se protly tady. Protíná se nám tady někde tyhle ty naše investice s tím DKK? Neprotínají. Co to znamená? Že tady stálý stav není. Co to ale znamená? To znamená, že tady ty ekonomiky můžou růst do nekonečna. No? To je ten závěr z toho modelu. Že ty ekonomiky nesměřují do nějakého stálého stavu, protože pokud v té ekonomice máte hodně tohoto znalostního kapitálu, ta ekonomika je založená na znalostech, tak ty ekonomiky můžou růst do nekonečna, protože ty znalosti ano, se v podstatě bude vylepšovat a tak dále, tak dále, tak dále. Jo, rozvíjejí se a podobně. Jeden člověk učí druhého, druhý zase třetího a tak dále. To znamená, ta ekonomika, pokud je založená na té teorii endogenního růstu, respektive ekonomika podle teorie endogenního růstu, může růst do nekonečna. Tady na Solově modelu to prostě rostlo a směřovalo do nějakého stavu. Jo? A opět, proč? Protože tady máte ten znalostní kapitál, tady máte všechny kapitál, jenom fyzický. Jo? Jinak řečeno, pokud je ekonomika založená na fyzickém kapitálu, tak bude směřovat do stálého stavu. Pokud máte ekonomiku, kde převládá ten znalostní kapitál, a je tam opravdu hodně toho znalostního kapitálu, tak ta ekonomika může růst do nekonečna. Ano? Tak. To je v podstatě jakoby ten závěr. Tady ještě doplníme jednu věc. Tady na té ose vidíte, že jsem tady psal jenom Y. To bylo v době, kdy jsem tam měl jenom tuhletu čáru. Takže tady ještě připíšeme, kdy tam budeme nanášet to I. Jo, tu máte investice. A ještě pod to napíšeme DK, že na té ose nanášíme i tohleto DKčko. Jo, D×K. Tak, to by bylo. Jo, takže doufám, že z toho nějak prostě vyplynul ten rozdíl. Teď ale co musíme udělat? Jednak si vysvětlit tuhle tu produkční funkci, co to vůbec znamená. A potom vezmeme v podstatě tři rovnice, tuhle, tuhle a ještě tuhle tu, jestli si pomínáte, tamhle taková ta rovnice změna K se rovná investice minus D×K. A tyhle tři rovnice vezmeme a začneme cpat do sebe a vyvodíme z toho matematický závěr. Jo? Takže takhle jsme to prostě už vyřešili graficky. Ano, to nám stačí. Tak, jdeme dál. Takže, co teď? Podíváme se jenom na chvíli na tu produkční funkci. Jak to vypadalo? Y se rovná A krát K. Y je nějaký produkt. K je nějaký kapitál. My už víme, že tam vlastně ten kapitál je jak fyzicky, tak i znalostní, protože jsme v té teorii endogenního růstu, že jo? Chce to Ačko. No, aby jsme to zjistili, tak zkusme tohleto vydělit káčkem. To znamená, aby jsme to Ačko tadyhle osamostatnili. Co dostaneme? Y lomeno K se rovná A. Ano? Jenom jsme to prostě vydělili káčkem. To znamená, Y lomeno K se rovná A krát K lomeno K. Když ty káčka zkrátíte, tak dostanete A se rovná Y lomeno K. Jo? Co to znamená to Ačko? To je takzvaná efektivnost kapitálu. Efektivnost kapitálu. Proč efektivnost kapitálu? No, představte si, že máte jeden stroj a ten stroj vám v podstatě vyprodukuje třeba 10 kusů. Takže jak by to Ačko vlastně vypadalo? Mám jeden stroj, takže Ačko je 1 a to je produkuje 10 kusů. Takže Ačko vlastně mi vyjde 10.
No a vidíte, že v podstatě je to skutečně efektivnost toho kapitálu, protože mi to říká, kolik vlastně ten jeden stroj, ten kapitál, vlastně jakoby vyprodukuje, ano? Takže efektivnost kapitálu, prostě jak je ten stroj efektivní, kolik prostě z něj můžu těch výrobků dostat, jo? Tak, jenom teda, ale jsme si to zdůvodnili, takže shrneme to, ta produkční funkce znamená, produkt se rovná efektivnost kapitálu krát kapitál. Jo, zase logicky, pokud mi tohleto Ačko teda říká, kolik mi jakoby ten jeden stroj vyrobí, jo, to znamená třeba těch 10 kusů, ale když to Kčko bude teda jedna, tak mi jde 1x10, takže dostanu produkt ve velikosti 10, jo, takže nám to jakoby sedí logicky. Jo, takže Ačko je efektivnost kapitálu. Tak, to je hezký. Takže máme tuhle rovnici. My tam ale ještě máme další rovnice. Ano. A teď my právě musíme vyvodit nějaký matematický závěr. Takže já tohleto předpíšu jenom trochu sem. Takže y se rovná a krát k. To je první rovnice, kterou jsme tam měli. Pak jsme tam taky měli, že nějaký ty investice ne, se rovná s krát y. Jo? A pak jsme ještě jakoby měli tu třetí rovnici, ve kterém bylo schované to dk, což bylo změna k se rovná i minus d krát k. Tak, proč se to tady vůbec píše? Protože my to z tohohle potřebujeme dostat nějaký matematický závěr, to je endogenní, nebo to je teorie endogenního růstu. Jak to uděláme, že všechny tyhle ty tři věci, tyhle ty tři rovnice nacpujeme do sebe. Jo? Takže se obrňte trpělivostí, ale začneme prostě jako cpát jenom do sebe, jo? Tak, jestli, jo, ještě jakoby zopakujme, tohleto vlastně jakoby je jedna z těch křivek, že jo, který jsme tam měli v té teorii endogenního růstu, to znamená v tom grafu, tak ta šla takhle rovně, pak tam šla pod ní tahleta, jo, ta šla taky takhle rovně, a pak jsme tam měli tuhle tu třetí, která byla složená jenom z toho D krátká, která šla taky rovně. Jo, nebo respektive takový nahoru, jo? Všechny ty tři čáry, jo? Jsou vlastně jako obsažený v těch třech rovnicích, jo? Tak. No a tady teda, co budeme dělat? Nejdřív vememe tuhle tu rovnici a tadyhle za to y dosadíme tohleto y. Jo? To znamená, co nám vyjde, že i se rovná s krát a krát k. Ano, tak za to y jsme dosadili to a krát k, takže i se rovná, investice se rovnají s krát a krát k. Jo? Tak. Teď uděláme co? Teď tady máme ještě tuhle rovnici. Změna k se rovná i minus dk. Teď zase dáme dohromady tyhle dvě rovnice, jo? Takhle jsme dali dohromady tyhle ty dvě, z toho nám jakoby vznikla jedna. A teď tu jednu, tu výslednou, dáme zase dohromady s touhletou rovnicí. Asi tady tušíte, jak to asi uděláme, místo tohohletoho ička, tam hodíme tohleto ičko. Takže nám vznikne co? Změna k je tohleto ičko, znamená to s krát a krát k. A to minus d krát k. Jo, ještě tam nám chybí. Tak, jo, jenom jsme tohleto vlastně vsunuli sem, jo. A dostali jsme tuhle rovnici. Tak, teď tady mám dvě káčka, takže ty káčka můžu vlastně vytknout, ne? Takže změna k se rovná s krát a minus d v závorce krát k. Jo, jenom jsme to káčko vytkli. Jak řečeno, když tím káčkem to teďko roznásobíte, tak dostavit zase tuhle tvar, jo? S krát A krát K, minus D krát K, až to vyšším káčkem zase tuhleto roznásobím, jo? Tak, teď tohleto káčko vemu a převedu na druhou stranu. Jak řečeno, celou tu rovnici vlastně vydělím káčkem. Jo, vydělíme to káčkem a dostaneme co? Změna K lomeno K, jo, tím káčkem jsme to vydělili, takže změna K lomeno K se rovná S krát A minus D.
Jo, tady to, když to, tohle, ten tvár, když viděli ty káčky, tak ty káčka se vám seškrtají. Jo, takže tam vás bude jenom S krát A minus D. Tady ta rovnice. Tak, to je takovej mezibod. Už budeme končit, nebojte. Tak, teď si s tím ještě musíme maličko pohrát. Takže máme tuhle tu rovnici. Jo, já ji znovu přepíšu a ukážeme si, jak to tam změníme. Takže, čemu jsme dospěli? Z nějaká mnoha je S krát A minus D. Tak, tomuhle jsme dospěli, jo, před chvílí. Tak, vzpomínáte si na tu průjští funkci, jaký tvar to v podstatě mělo? Tam to bylo nějak Y se rovná A krát K, ne? To znamená, když to vemu, tuhle rovnici a vyjádřím z toho káčko, takže to znamená, že vlastně to jakoby vydělím tím Ačkem, tak dostanu K se rovná Y rovno A. Jak řečeno, tohleto K vlastně se dá zapsat jako Y lomeno A, takže to, a tohleto Kčko je vlastně tohleto Kčko dole. Ale já tu rovnici Y se rovná A krát K můžu ještě trošku upravit, ne? Když změním tohleto Kčko, tak se mi nějak změní tohleto Y. A můžu tam takhle připsat ty změny. A vlastně mi to říká, prostě když se změní K, tak okolik se změní ten produkt. Jak řečeno, když změním počet strojů, tak okolik těch výrobků se vlastně vyrobí víc. Jo? V té ekonomice. No a zase, když to vyjádřím to káčko, tak to vlastně zase vydělím jakoby tím Ačkem, že jo? Abych se toho Ačka takhle zbavil, takže je to A. Pravá změna K. Tak. A teď my uděláme co? Děláme tohleto, změna K, a nahradíme to tímhletím. Jo, protože změna K se rovná tomuhle. A potom máme tohle káčko a nahradíme to tímhletím. Jo, bude to káčko se rovná Y rovno A. Jo? Takže, jak to bude vypadat? Tohle vyhodíme sem, když se tady toho. To znamená změna Y lomeno A. Tady je tam, že jo, tohleto omítko, to je tady. A místo tohodle káčka hodíme tohle káčko, který se vlastně rovná Y lomeno A. Takže tadyhle dole bude Y lomeno A. To se rovná, tahle strana zůstává stejná. S krát A minus D. Tak, tady když se s tím v podstatě budete hrát, tak oni ty Ačka se vám vyrušejí. Jo, a vznikne vám z toho změna Y lomeno Y se rovná ten zbytek. S krát A minus D. A to je to, k čemu my jsme potřebovali dospět. Ale ta rovnice. Co to znamená? My jsme úplně, ale úplně na začátku, ještě než jsme začali řešit nějaký ty modely, jo, nějaký ten solv model a podobně, tak jsme se tam ukazovali, jak se dá zapsat tempo růstu produktu. Vzpomínáte si, že tam bylo tohleto samý, změna Y lomeno Y, jo, takže tohleto je vlastně tempo růstu produktu, jak jsme si ukázali, jo, už úplně na začátku. Jo, a to tempo růstu produktu je ovlivněný čím? Skem, Ačkem a tím Dčkem. Jinak řečeno, Sko je v podstatě nějaká ta míra úspor, že jo? Ačko je nějaká ta efektivnost toho kapitálu, jak jsme si ukazovali. A Dčko, to v podstatě už taky známe z toho Solova modelu, ne? To Dčko je, jo, jako vyjadřuje vlastně pořád to samý, a to Dčko je právě opotřebení toho kapitálu, respektive míra opotřebení kapitálu. Jak řečeno, když chci, aby mi rostl produkt, respektive aby docházelo k růstu, tempa růstu, jo, protože tohle je tempo růstu, tak pokud chci vlastně, aby mi tohleto číslo rostlo, tak musí růst buď A, S, nebo A, anebo mi musí klesat Dčko, jo, protože to odečítám, to Dčko. Takže když mi vlastně klesne Dčko, tak vlastně mi to celý zroste, jo. To znamená, že jakoby vlastně růst toho produktu je podmíněný prostě tím, že buď vám roste S, nebo vám roste A, anebo vám klesá D, jo. To je to, k čemu jsme potřebovali
dospěl. Takže růst S, růst A, pokles D, znamená vlastně jakoby růst toho produktu, respektive se bude zvyšovat tempo růstu produktu. Jo? Tak. To v podstatě je k teorii endogenního růstu všechno. Tady jenom upozorním ještě na jednu věc. Tady ta rovnice. Někde jsem se taky setkal, že vlastně když se vysvětluje teorie endogenního růstu, tak se dospěje k úplně té samé rovnici. Jenom někde se tam, oni tam prostě vynechávají tohleto Dčko. Jo, jenom když se to náhodou někde viděli, tak aby vás to jako nezaskočilo, ale ta podstata by prostě měla být úplně stejná. Jo? Prostě to, co jsme si řekli, to prostě platí. Jo? Takže, co jsme udělali, graficky jsme zobrazili teorii endogenního růstu a srovnali jsme to vlastně s tím solovým modelem, aby jsme věděli, v čem se to liší, a tady jsme to ještě udělali vlastně matematicky a k tomu jsme potřebovali dospět. Nechám na vás, jestli se naučíte všechny ty tři rovnice a jak z toho vlastně udělat tohleto, anebo se tohleto naučit nazpaměť, což jako není zase tak dlouhá rovnice, ne? By možná mohlo jít se naučit nazpaměť.